Lolita 2. 2.0. Co si v dnešní době spisovatel může ještě dovolit? Může být dneska ještě Vladimírem Nabokovem a psát tak fucking hard způsobem, nebo ne? Nakonec láska jako láska, láska páska mýho vocáska. Je to vždycky vztah muže a ženy. I když je tam age gap, věková propast. Takže ona má, řekněme, kolik v dnešní éře Dominika Feriho a Jana Cimickýho, kolik má? Bude mít 15 let. A bude odkud? Je chladná. Je chladná, je mrazivá, je protivnej spratek. Dáme jí do Liberce. Poznala jsem tady 15-letou dívku z Liberce a já jsem byl co? Instalatér to ne. Intelektuál. Veřejně působící intelektuál. Napsala mi, že sleduje moji tvorbu. Zamiloval jsem se do rytmu jejich slov. Do toho tempa. Bylo to brutální tempo. Ta, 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 ta. Ten rytmus mi byl důvěrně známý a připadal mi fascinující. Seděl jsem v nudné kavárně, kde si na východě Moravy a ten rytmus mě přišel fascinující. Četl jsem si to na hajzlu. Vlastně jsem to nikdy ani pořádně nečetl, ale vnímal jsem rytmus těch jejich slov. Tu formu. Jako když máš těžkou horečku a nevnímáš ani na co myslíš, ale běhají ti mozkem prázdný jazykový formy bez obsahu. Okamžitě jsem zareagoval a nevěděl jsem, jestli je to on, ona, ono, my, vy, oni a kolik má let. A říkal jsem si, pokud to není 12-letý chlapec nebo 80-letý invalida, budu s touto bytostí chodit. Ukázalo se, že má 15 a je ona a je z Liberce. Což se z Prahy ještě celkem dá. Psali jsme si a byla ironická a hned jsem ji málem zablokoval. Byla zoomr, byla meta ironická. A tohleto je Lolita 2.0 a ona je můj milovaný nepřítel. Žena. Nakonec žena jako každá jiná žena celkem random, do které jsem ale projektoval svoji animu, jak říká Karel Gustav Jung. Byla to žena, růže píseň kost, byla to žena, nezvaný do mého srdce host. Chtěl jsem si ji vzít. A teď bych byl rád, kdyby mi neurochirurg elektrošoky vyoperoval její jméno z mozku. Bude se jmenovat Lolita. Nebudeme originální, nebudeme si hrát na žádnou originalitu v tomhletom audiorománu, improvizovaném a natáčeném v Modřanech a v Praze. Budeme modří jako ODS v Modřanech mít modré koule, které mi skopala do modra. Jak to všechno vlastně bylo? Kde byla ta intenzita? Já si myslím, že v těch mailech, které jsem na tomhle mobilu četl jako veřejně působící intelektuál, četl jsem je a vnímal jsem jejich rytmus a najednou vidím, že má 15 let. Je to málo, zarazil jsem se. A přesto mě to přitahovalo. Je to dítě a je to legální. No jo, ale v dnešní době Dominika Feriho a Jana Cimického legální ještě nerovná se morální. Shame on you! Jak se vlastně jmenuju? Lawrence Lawrence. Nazveme se třeba takhle. Podobně se jmenoval. Myslím, že Humberto Humberto. Nebo tak nějak v Lolitě ta postava. Tak já se budu jmenovat Lawrence Lawrence. Shame on you, Lawrence. Aby se to snadno pamatovalo. Nemusím si pamatovat příjmení, když znám jméno. Nemusím si pamatovat jméno, když znám příjmení. Jsem Lawrence. Pane Lawrence. Připomíná mi to slavnosti Sněženek. Ale budu se jmenovat ještě jinak. Budu se jmenovat Franco Franco. Abych tom vyjádřil jistou nacistickou nebo narcistickou poruchu mé osobnosti jako generál Franco ze Španěl. Vítěz nechutné španělské občanské války, kde vyhrála ta špatná strana a vládla tam do 70. nebo 80. let. Royalista, pravicový konzervativec. Budu se jmenovat jako on, Franco Franco. A jel jsem za ní, za Lolitou, do Liberce. Ale než jsme za sebou jeli, pořád jsme si písmenkovali, byla to přece zoomerka. Zablokoval jsem si, protože jsem nerozuměl její ironii a její ironie mi přišla kousavá, sarkastická, prostě debilní, jako celá ta její debilní zoomerská generace. Jel jsem za ní na sever, mezi hory pod Ještěd. Jel jsem za ní do fascinujícího města,
plného německé krve, kterou měla v sobě taky, plného árijské krve, kterou měla v sobě taky. Jel jsem za ní do Liberce. Je-li bo Liberec a Lolitu v ní? V něm? Stala se mým milovaným nepřítelem a pak už jenom nenáviděným nepřítelem. Zničila moji duši, protože... se ukázalo, že je evil. A že ta moje láska není láska, ale jenom citová závislost. Jela jsem za ní a jmenoval jsem se Franco Franco a jel jsem za ní. Poprvé jsme se potkali, kde si tam, v restauraci. Potkali jsme se a jako by jsme se znali. Byla to čajovna, dával jsem si tam čaj. Bylo to za covidu, ona neměla tečku, tak jsem sfalšoval tu svoji, ale v Liberci jsou hodně pořádní a hodně pečliví, takže tu tečku naskenovala ta ženská v čajovně a řekla ne, to nebude asi ona. Je to na mužské jméno, protože to bylo na to moje, jenom sfalšovaný QR kód. Tak jsme šli ven a chodili jsme po Liberci a hned ten první den jsme šplhali na Ještěd. A na Ještědě jsme se zastavili a viděl jsem její oči a v těch očích jsem viděl Boha. Až později jsem zjistil, že jsem to tam jenom projektoval. V těch očích jsem viděl cosi skutečně nevinného, cosi skutečně čistého, jakousi obrovskou energii a sílu. A říkal jsem si, nesmím to pokurvit. Hlavně ji nesmím zkazit, byla nevinná. A jak ji zkazím, bude to nevratné. Stane se z ní zkažené jablko a bude to nevratné. Viděl jsem do nitra její duše tu sílu. Mával mi z ní sám Ježíš. Setkával jsem se tam se samotným Bohem. Její oči svítily pod Ještědem, svítily, třpitily se. A pak jsme chodili a bláznili. Vychvávali strýc, fašistický strýc, a ten hned volal do redakce, kde jsem pracoval, že jsem unesl jeho dceru. Až ze mě udělá nového Cimického a Dominika Feriho, protože jsem mediálně známý. Volal do redakce a předvolali si mě na kobereček. Co to je, Franco? Ty jsi unesl dítě. Není to dítě, má 15 let. Tak je to skoro dítě. Teď ty máš 44. Měl jsem se stydět za zákonnou věc, ale vždyť je to zranitelné a křehké dítě. A já jsem sexuální predátor. Jsem Dominik Ferry. Má situace byla krajně pochybná a krajně závažná. Vedení redakce se obrátilo proti mně, protože přišly nějaké dopisy čtenářů, které se o tom dozvěděli. Ani to nebyly tak dopisy, jako spíš komentáře. Na facebookové stránce, na Instagramu a na Twitteru Dnes X. Šlo mi o hodně. A možná jsem skončil. Jako ten novinář, který poslal podřízené dick pic a šel za to na ulici. Dělal gentlemana, že teda se věnuje Anglii a anglickému fotbalu a skončil. Za dick pic. A ani ho neměl moc velký. Za random pic. Za random dick. A co já, když na ní vzpomínám po letech? Teď už je z ní stará bába. Zničená, zapšklá, zahořklá, zlomená. Zlomil jsem ji já. Měli jsme otevřený vztah, ale... já se zamiloval ještě do jiné osoby. Do 20leté Terezy. A to Lolita špatně nesla. Zlomilo jí to a zabilo, vnímala to jako zradu a už nikdy pak nebyla jako dřív. Měla zcela negativní postoj ke mně a k mé osobnosti. Vnímala mě jako někoho, kdo jí zradil a zničil její duši.
A jak když mi pak odpustila a udělala mi 30krát horší věci, možná 50krát, 100krát horší věci než já ji, pořád měla v sobě nevědomky možná nenávist ke mně. Pořád měla ke mně tu libereckou zaťatost a umanutost těch libereckých Němců a Árijců, těch Vikingů, těch Germánů z Liberce. Pořád měla v sobě, že mě vlastně nikdy neodpustila a že si přepsala svůj názor na mě. Měla mě jako boha, teď jako satana, jako mrzkou nulu. Kdyby aspoň satana, ale jenom mrzkého, podřadného, démonického červa. A i já začala zjišťovat, že nebyla svatá a božská, ale byla hodně zlá, krutá, sobecká, bezcitná. Chtěl jsem si, když jsme se po tom incidentu s tou 20letou Terezou k sobě zase vraceli, chtěl jsem si do měsíce vytetovat jméno Lolita, tedy její jméno, sem na ruku. A do roka si ji brát. Teď, o pár desítek let později, protože v románu můžeme cestovat časem mnohem rychleji než v realitě. Nejenom, že si nechci vytetovat na hřbet ruky její jméno, ale volám všechny neurochirurgy a lobotomy světa, všechny elektrošokače a elektrošukače světa. Přijďte a vyřešte mi její jméno z mozku. A teď, když jsem si ji chtěl do roka brát, což by museli povolit její rodiče, když měla 15. Teď vím, že si nechci brát nikoho. Tehdy jsem s ní chtěl mít malé děti, loliťátka. Teď vím, že mám dobrovolnou sterilizaci a nemůžu mít děti nikdy a vůbec. Tehdy jsem měl ještě krásných 44 let a ona měla krásných 15. Byla neuvěřitelně fresh. Byla z Liberce, z těch Jizerských hor. Smála se. A když jsem jí řekl o té druhé, o té Tereze, poslouchal jsem pak cestou k ní na další sraz, kdy jsem vnímal předtím z jejího výrazu, že se něco v ní zlomilo. Jak když opravdu praskne vajíčko, nebo ta skořápka se natrhne. Jak když trhneš oponou a něco se zásadně změní. Vzpomínám si doteď, kdy jsem jí to řekl v jednom supermarketu. Byl to Albert, nejčastější supermarket v Liberci i jinde. Že se mi líbí ještě jedna. A pak, když jsem a věděl jsem z toho jejího výrazu, že se něco sakra změnilo. A když jsem pak šel za ní podruhé, poslouchal jsem od Jima Morrisona píseň The End. This is the end, my only friend, the end. Je to konec, můj jediný příteli. Už nikdy nespatřím to světlo v tvých očích. Už nikdy mě nebudeš následovat a zapomeneme na noci, ve kterých jsme spolu chtěli zemřít v extázi drog, sexu a lásky. Je to konec, můj příteli. Můj jediný příteli. A Jim Morrison to napsal taky při rozchodu. A tohle byl náš rozchod, i když jsme pak měli být ještě několik let spolu. Tohle byl náš skutečný rozchod. Viděl jsem předtím u té oktagonové kaple pod Ještědem Boha v jejich očích a věděl jsem jednou jednu věc, nesmím to skurvit. Nesmím ji zklamat, nesmím ji zničit. A já to skurvil. Zamiloval jsem se ještě do jiné, sice ne tolik, ale přece jen. Do další Lolity, i když přece jen už 20leté. Liberecká romance. U nás na severu, když není máslo, jíme heru, tam u nás na severu, v Jizerských horách, on to zpíval pro Ostravu a pro Český Těšín, Jarek, nohavice a my to můžeme zpívat i pro Jizerky, taky jsou na severu. A taky, když není máslo, jedí heru. Co si myslíš na to seru? Nechápu, proč jsem se tak zamiloval. Možná proto, že jsem celý život hledal Boha a v jejich očích jsem ho jakoby viděl. Toho čistého Ježíše, 12letého, který učí
mudrce židovské, mudrce v židovském chrámě, v synagoze. A oni na něho s velkou vážností zírají a on je učí. 12letý čistý Ježíš. Jde z něho světlo, jde z něho energie. Jsou to křesťanské metafory, je to z Bible, je to z Nového zákona, je to z Evangelií. A proto to zní. Jakoby celá ta má křesťanská minulost a můj idealismus a platonismus se nějak ukázali v ní a vytvořili tuhletu iluzi. A i pro ní. Nakonec jsem byl její první. Zpětně přemýšlím, kdo ublížil víc komu, jestli já jí nebo ona mě, jestli já jí svou zradou, anebo ona potom, když jsem mstila, i nevědomky mstila, svou tvrdostí. Ale pojďme to celé vzít po pořádku. Já jedu do Liberce. Dívám se jí do očí, vidím světlo, vidím Boha. Pak poznávám Terezu. Veselou sportovkyni. Veselou hravou sportovkyni. Proti Lolitě nebyla tak melancholická, byla starší, zkušenější. A říkala, nemůžeš přece za to, že se zamiluješ ještě do někoho jiného. Tereza byla z Prahy, tak to všechno bylo snažší. Lolita z Liberce, Tereza z Prahy. A já, Pražák, takhle pendloval mezi Libercí a Prahou. Tím regiojetem za stovku. S kávou, čokoládou a denním tiskem a časopisy zdarma. Cestoval jsem a měl jsem výčitky a nevěděl jsem, z které do které. A když jsem to poprvé Lolitě řekl, jakoby strhl oponou až v samém nitru její duše, až v samém středu jejího srdce. Když jsem jí poprvé řekl, že mám cit ještě k jiné dívce. A to Lolitu zcela rozvrátilo. Byla zbouraná a postavila samu sebe úplně jinak. Do formy psychické obrany, do formy tvrdosti, do formy diamantu z Liberce. Do liberecké tvrdosti těch jizerských, libereckých vilek u toho severočeského muzea v Liberci. Jizerky jsou tam stále přítomny. Stačilo dojet na konečnou tramvaje a potom jít nahoru až na Ještěd. Dávali jsme si tam palačinky a lívance a limonády. A obdivovali se nad těma krásnýma hajzlama, kde i ta štětka byla umístěna ve tvaru vysílače na Ještědu. Do toho geniálního poměrně architektonického tvaru. Bylo to zajímavé. A teď ta společnost, a teď ty tlaky, a teď ty její kamarádky. Ty chodíš s člověkem, který mu je skoro 50. Daddy issues. Je to jenom jeho egotrip a tvoje daddy issues. Nechceš snad šukat vlastního otce? Smáli se, vysmívali. Muselo se to víceméně tajit, protože to, co je legální, ještě nutně není morální. Ozvláště v době Dominika Ferryho, Jana Cimického a dokumentu v síti od Víta Klusáka. Společnost se obrácela proti a vznikal další kontroverzní román, můj žitý román, román mého života Lolita 2, Lolita 2.0. A já byl další Nabokov, akorát že druhořadý, možná třetí řadý veřejný intelektuál z Prahy, který už brzy přijde o místo v novinách, protože volal otec Lolity, že jsem unesl jeho. Byl to otec? Byl to děda? Byl to strýc? Vzpomínky se mě matou. Dejme tomu, že to byl třeba strýc. Unesl jsem jeho neteř. Byla vychovávána jakýmisi zvláštními tvrdými lidmi,
Nemohli to být rodiče, to museli být. Paměť už mi neslouží, už jsem nad hrobem. Museli to být spíše teta a strýc. A jak to bylo? Proč jsem ji měl údajně unést? Protože za mnou přijela do Prahy, potají, nebo potají. Řekla, že jede za kamarádem. Oni jí prošli maily, našli mě, našli moje články a volali do redakce, že jsem unesl jejich neteř. A že budu další Dominik Feri, o kterém bude psát jejich naše redakce. Stal jsem se tak přitom, když jsem miloval Lolitu 2 a 2.0, Dominikem Ferim 2.0. Ano nebo ne? Hlasuj, milí čtenáři, milá posluchačko. První díl audiorománu Lolita 2 nebo Lolita 2.0 právě končí. Každý z těch dílů by měl mít zhruba 20 minut a mělo by to být trošku souvislejší, narrativní. Tohle bylo takové uvedení do děje, kdy dále si povíme, jak to bylo s únosem Lolity.